Ahoj, jmenuji se Tomi Kluk a ukážu vám, jak šetřit peníze i čas při každodenních nákupech. Pomůže vám k tomu můj nákupní seznam. Sepisujte si nákup průběžně, jakmile něco dojde. Nákupní seznam můžete sdílet s dalšími členy domácnosti, takže bude vždy aktuální. Manžel cestou z práce přesně ví, co je potřeba koupit, díky mobilní verzi. Ocení také funkci seřazení seznamu podle regálů, což významně zkrátí čas nákupu. Šetřete čas i peníze. Šetřete s Tomikupem.